Když federální úřad pro vyšetřování, známý jako FBI, vzal na mušku notoricky známý motorkářský gang Hells Angels, otevřel se příběh plný napětí a dramatu. Při razii v salonu v Severní zátoce, který sloužil jako schromaždiště této pověstné skupiny, vyšlo najevo mnoho o jejich světě. Motorkářský klub Hells Angels, založený v roce 1948, je jedním z nejproslulejších a nejobávanějších gangů na světě. Tato organizace si vybudovala reputaci díky svým neústupným a nelítostným pravidlům. 10 základních pravidel Hells Angels, která jsou pro členy klubu povinná, nabízí fascinující vhled do principů, které řídí jejich životy a pomáhají udržet pověst klubu v neustálém povědomí veřejnosti. Číslo 1. Hierarchie gangu. V každé organizaci je nezbytné mít jasně stanovený řetězec velení, který zajišťuje pořádek a stabilitu. I motorkářský klub Hells Angels tato pravidla dodržuje, má pevně danou hierarchii, ke které se musí každý člen klubu bezpodmínečně hlásit. Struktura vedení je postavena na vojenském modelu s hodnostmi jako prezident, viceprezident, sekretář, pokladník a seržant. Každá pobočka klubu má své lokální vedení, které se řídí pokyny národních a mezinárodních lídrů. Prezident je nejvyšším představitelem pobočky a zodpovídá za všechny aktivity klubu, zatímco viceprezident přebírá prezidentovi povinnosti v jeho nepřítomnosti. Sekretář vede záznamy a korespondenci klubu, pokladník spravuje finance a seržant zajišťuje dodržování pravidel a pořádku na schůzkách a akcích. Členové klubu musí mít k nadřízeným nejvyšší respekt a bez otázek plnit jejich rozkazy. Nedodržení řetězce velení může vést k disciplinárním opatřením, včetně vyloučení z klubu. I členové vedení jsou vázáni pravidly a mohou čelit následkům, pokud nesplní své povinnosti. Hierarchická struktura Hells Angels zajišťuje, že každý člen zná své místo v organizaci a rozumí očekáváním spojeným s jeho hodností. Tento přísný řetězec velení pomáhá udržovat disciplínu a pořádek v klubu, umožňuje efektivní rozhodování v kritických momentech a hraje významnou roli v tvorbě prostředí, kde jsou loajalita a respekt k autoritě vysoce ceněny, což zajišťuje, že klub si udržuje svou brutální reputaci. Číslo 2. Nulová tolerance drog. Motorkářský klub Hells Angels má přísnou politiku proti užívání drog mezi svými členy, což je poněkud překvapivé vzhledem k jejich pověstné spojitosti s obchodem s drogami a jinými kriminálními činnostmi. Ačkoliv je klub sám spojován s drogovým obchodem, jednotliví členové mají zakázáno užívat tvrdé drogy. Toto pravidlo vychází z přesvědčení, že užívání drog může vést k narušení úsudku, což z členů dělá náchylné k chybám a může ohrozit celý klub. Členové, kteří jsou přistiženi při užívání nebo držení drog, čelí vážným následkům, včetně pokut, pozastavení členství nebo dokonce vyloučení z klubu. Tato politika zajišťuje, že Hells Angels si udržují určitou míru disciplíny a sebekontroly, což posiluje myšlenku, že jsou bratrstvem, které si cení loajality a důvěry. Tím, že drogy v klubu nejsou tolerovány, mohou Hells Angels zajistit, že jejich členové zůstanou soustředěni na cíle klubu a udržují silný smysl pro jednotu. Číslo 3. Povinné vlastnictví motocyklu. Jedno z nejdůležitějších pravidel motorkářského klubu Hells Angels je povinnost vlastnit motocykl, a to konkrétně Harley Davidson. Každý člen musí vlastnit a udržovat funkční motocykl Harley Davidson, který je symbolem jejich závazku vůči klubu a motorkářskému životnímu stylu. Toto pravidlo je přísně vymáháno a jeho nedodržení může vést k disciplinárním opatřením nebo dokonce k vyloučení z klubu. Motocykl pro Hells Angels není jen prostředkem dopravy, je nedílnou součástí jejich identity. Symbolizuje svobodu, rebelství a kamarádství, což jsou klíčové hodnoty klubu. Od členů se očekává, že budou své motocykly střežit jako oko v hlavě, udržovat je v dobrém stavu
a přizpůsobovat je tak, aby odrážely jejich osobní styl a příslušnost k klubu. Členové jsou také povinni jezdit na svých motocyklech pravidelně, zvláště během klubových akcí a setkání. Přítomnost motocyklů je zásadním aspektem image pekelných andělů. A dunění motorů Harley Davidsonů se stalo synonymem pro jejich zastrašující reputaci. Povinným vlastnictvím motocyklů Hells Angels zdůrazňují význam závazku a oddanosti klubu, stejně jako sdílenou vášeň pro otevřenou cestu, která je spojuje jako bratry. Číslo 4. Povinné schůzky a akce. Členství v motorkářském klubu Hells Angels vyžaduje významné časové nasazení, neboť se od členů očekává účast na povinných schůzkách a akcích organizovaných klubem. Tyto setkání mají různé účely, včetně diskuze o záležitostech klubu, plánování akcí a posilování bratrských pout mezi členy. Docházka je klíčová pro udržení jednoty a disciplíny, které jsou charakteristické pro Hells Angels. Hlavní porady konané týdně nebo dvoutýdně jsou hlavními setkáními, kde se probírají záležitosti klubu, plánování budoucích akcí a řešení interních problémů. Tyto schůzky jsou nezbytné pro udržení otevřené komunikace v klubu a zajištění, aby všichni členové byli informováni o svých povinnostech a úkolech. Členové jsou očekáváni, že tato setkání budou mít přednost před ostatními osobními závazky a nedostavit se bez platného důvodu může mít za následek pokuty nebo jiná disciplinární opatření. Kromě pravidelných schůzek se Hells Angels účastní různých akcí po celý rok, včetně charitativních jízd, večírků a pietních akcí pro padlé členy. Účast na těchto akcích je povinná, neboť posilují vazby mezi členy a ukazují přítomnost a solidaritu klubu vnějšímu světu. Tato oddanost Hells Angels je zásadním aspektem identity klubu a klíčovým faktorem udržení jeho notorické reputace. Číslo 5. Pravidla a předpisy klubovny. Každá pobočka Hells Angels má svou klubovnu, která slouží jako hlavní místo setkávání členů a symbolizuje přítomnost klubu v dané oblasti. Klubovna je však více než jen místo setkání. Je to svatyně pro členy, kde si mohou užívat společnosti a zapojovat se do klubových aktivit. Pro udržení pořádku a zachování posvátnosti těchto prostor Hells Angels vymáhají přísná pravidla a předpisy uvnitř svých kluboven. Mezi klíčová pravidla klubovny patří zákaz bojů nebo hádek mezi členy, zákaz krádeží nebo nečestného jednání a zákaz drog. Od členů se očekává, že budou klubovnu respektovat a zajistí, aby zůstala přívětivým a bezpečným prostorem pro všechny bratry. Kromě toho, cizí osoby nemají ke klubovně přístup, pokud nejsou pozvány a doprovázeny plnoprávným členem. Toto pravidlo pomáhá udržovat soukromí a bezpečnost klubu a jeho členů. Pravidla klubovny se také vztahují na údržbu a čistotu prostoru. Očekává se, že členové přispějí k udržování klubovny a provedou přidělené práce a úkoly. Nedodržení těchto pravidel a předpisů může mít za následek pokuty nebo jiná disciplinární opatření. Číslo 6. Ženy nemohou být plnoprávnými členy. Ačkoliv jsou ženy často viděny v doprovodu členů Hells Angels, nemají možnost stát se plnoprávnými členy klubu. Motorkářský klub Hells Angels je čistě mužskou organizací, která si cení bratrství a kamarádství mezi svými členy. A tuto exkluzivitu si udržuje tím, že ženám neumožňuje stát se plnoprávnými členkami. Ženy však mohou být asociálními členkami nebo starými dámami klubu, což znamená, že jsou romanticky zapojeny s členem a mohou se účastnit některých akcí a setkání. Nicméně nemají přístup k interním záležitostem klubu a nemají rozhodovací moc v rámci organizace. Vyloučení žen z možnosti být plnoprávnými členkami posiluje image Hells Angels jako tvrdé maskulinní organizace. Toto pravidlo pomáhá udržovat reputaci klubu jako exkluzivního bratrstva spojeného loajalitou, důvěrou a sdílenými zkušenostmi. Ačkoliv mohou být ženy součástí sociálního kruhu, jejich role je omezena, čímž se zajišťuje, že hlavní zaměření zůstává na mužských členech a jejich závazku k bratrství Hells Angels.
Číslo 8. Zkušební období. Než se stane plnoprávným členem motorkářského klubu Hells Angels, musí každý zájemce projít zkušebním obdobím, známým jako prospecting. Tato fáze slouží jako zkušební doba, během které musí zájemci prokázat svou loajalitu, oddanost a ochotu následovat přísná pravidla a předpisy klubu. Doba prospectingu může trvat od několika měsíců až po rok nebo déle, v závislosti na jednotlivci a požadavcích konkrétní pobočky. Během období prospectingu se očekává, že zájemci se zúčastní všech schůzek a akcí klubu, splní přidělené úkoly a projeví svůj závazek k hodnotám a principům klubu. Zájemci mohou být také požádáni o účast v různých testech a výzvách, které mohou sahat od jednoduchých pochůzek až po náročnější a potenciálně nebezpečné úkoly. Tyto výzvy jsou navrženy tak, aby posoudili spolehlivost, vynalézavost a oddanost zájemců Hells Angels. Během období prospectingu jsou zájemci pečlivě sledováni plnoprávnými členy, kteří nakonec rozhodnou, zda je zájemce hodný stát se plnoprávným členem. Pokud zájemce úspěšně dokončí zkoušební období a získá důvěru a respekt členů, může mu být uděleno plné členství a přiděleny barvy klubu, oficiální nášivka Hells Angels. Pokud však zájemce nesplní očekávání klubu nebo projeví nevěrnost či nečestnost, může být odmítnut a požádán, aby opustil klub. Číslo 9. Finanční závazky. Připojení k motorkářskému klubu Hells Angels přináší určité finanční odpovědnosti, které se od členů očekává, že splní. Tyto finanční závazky pomáhají podporovat aktivity klubu, udržovat klubovnu a zajišťují finanční stabilitu organizace. Členské příspěvky jsou jedním z hlavních finančních povinností, které členové musí plnit. Tyto příspěvky se obvykle vybírají na měsíční nebo roční bázi a přispívají k obecným provozním výdajům klubu. Členové mohou být také vyzváni k přispění do Fondu právní obrany, který poskytuje finanční podporu členům, kteří čelí právním problémům souvisejícím s jejich zapojením do klubu. Kromě pravidelných příspěvků se očekává, že členové pokryjí náklady na svůj klubový oděv, včetně nášivek Hells Angels a dalších insignií, které musí být zobrazeny na jejich bundách a motocyklech. Členové musí také udržovat své motocykly Harley-Davidson v dobrém provozním stavu a přizpůsobit je podle specifikací klubu. Nedodržení finančních závazků může vést k disciplinárním opatřením, včetně pokut, pozastavení nebo dokonce vyloučení z klubu. Tím, že vyžaduje od členů finanční příspěvek, Hells Angels zajistí, že každý má investovaný zájem na úspěchu klubu a podílí se na odpovědnosti za udržení jeho reputace a stability. Číslo 10. Tetování a symboly. Motorkářský klub Hells Angels je známý svými charakteristickými tetováními a symboly, které slouží jako forma identifikace a projevu závazku vůči klubu. Tyto tetování a symboly nejen odrážejí hodnoty a historii klubu, ale také vytvářejí pocit jednoty a sounáležitosti mezi členy. Zobrazení těchto značek je zásadním aspektem identity Hells Angels a působí jako neustálé připomenutí bratrství, které je spojuje. Nejrozpoznatelnějším symbolem spojeným s Hells Angels je logo s lebkou, takzvané Death Head, které zobrazuje lebku s křídly a motorkářskou helmu. Tento emblém je typicky zobrazen na zadní straně bund a vest členů, stejně jako na jejich motocyklech. Death Head je ochrannou známkou a nosit jej mohou pouze plnoprávní členové klubu. Kromě loga Death Head si členové často nechávají tetovat další symboly a fráze spojené s klubem, jako je Angels Forever, Forever Angels. 81, 8. a 1. písmeno abecedy, nebo Hells Angels Motorcycle Club. Tato tetování slouží jako vizuální reprezentace oddanosti člena klubu a jeho ochoty dodržovat jeho pravidla a tradice. Tetování v Hells Angels mají také hierarchický aspekt, s určitými vzory a umístěními vyhrazenými pro členy s vyšším postavením.
Například tetování s názvem klubu nebo iniciálami na krku nebo hlavě je obvykle vyhrazeno pro členy ve vedoucích pozicích nebo pro ty, kteří prokázali výjimečnou loajalitu a závazek vůči klubu. Členové jsou povzbuzováni, aby na svá tetování byli hrdí a vystavovali je na očích, jelikož představují příslušnost nositele k Hells Angels a jeho oddanost hodnotám klubu. Tak to je vše pro dnešní video. Přeji všem veselé Vánoce a uvidíme se zase u dalšího videa.